My i biologii už Moodle tak ty teda neplatí? Já jsem to musela trošičku změnit, musela jsem tam trošku upravit. Ten Moodle biologii určitě neplatí, protože loni to učila kolegyně, tak ten ještě teprve budu vyrábět, ten Moodle. Ty přednášky, které jsme natočili v rámci tady toho semestru, tak vám je pošlu všechny do maila a ten Moodle budu dělat v příštím roce. Jo, určitě nepoužívejte ten Moodle, který je z loňska, to je prostě kolegyně, která tady už nepracuje, a to, co je v tom Moodlu z loňska, za to já neručím. To jsou informace, které šly naprosto mimo mě. Takže to je jedna informace. A co se týče biochemie, tak ten Moodle by měl být teďka obnovený. Mělo by tam být dáno nové heslo, které vám přijde e-mailem, a měly by tam být nahrány všechny přednášky, všechna videa. Jo, tím pádem vy budete vlastně vědět, co všechno se od vás bude očekávat. K té biochemii bude to vlastně stejné jako pro tu zkoušku, akorát vy to máte jako zápočet a nemáte tam tu výživu, takže jenom biochemie, je to zápočet na 10 minut, je to kratší než ta výživa a informace vám všechny pošlu e-mailem. Takže teďka k biologii. Já se zeptám, jestli vidíte přednášku. Jo, vidíme. Super. Tak já bych měla dneska, my jsme posledně měli první polovinu a druhou polovinu jsem slíbila, že dopovídám dneska. Je to teda, jsem bohužel, nevím proč, posledně přednášela s jinou prezentací, než mám poslední verzi, ale to vůbec nevadí. Myslím, že nám to bude asi stačit. Já si myslím, že jsme skončili tý populační genetiky, že jo? Tak se to dobře pamatuju. Já tam mám naposledy ty mutace. Mutace tam máte naposledy, super. Takže teďka, jo. Fajn, takže to je tohleto. Dobrý, populační genetika, super. Takže pojďme tedy nyní pokračovat vlastně v genetice, v základech genetiky. Chtěla bych vám vysvětlit, co to je vlastně populační genetika, jaká jsou, řekněme, pravidla, kterými se ta dědičnost v různých typech populací řídí a šíří. A doufám, že to budu vyprávět trošku jako příběh, protože si myslím, že tahle ta část, díky tomu, že tam máme vlastně jenom dvě dvouhodinovky, tak si myslím, že se tam nedá příliš jako technických a exaktních informací vám sdělovat, takže je to takový hodně popularizační, tak věřím, že pokud byste měli nějaký dotaz, který by byl víc takový konkrétní, specifický, tak určitě mě přerušte, určitě se zeptejte, ráda vám ty informace dodám buď to ústně, nebo pošlu nějaký materiál navíc. Každopádně u zkoušky z biologie nebo u zápočtu z biologie, tak by to byl test, bude se psát písemnou formou normálně ve třídě, tak jak jste zvyklí. Připravím tam 10 otázek, které budou, některé budou takový ty multiple choice, co znáte, to budou tak 2-3, pak tam budou odpovědi třeba jednoslovné, pak tam bude popis obrázku, případně nějaký trošku kreativnější úlohy, ale nemělo by to být nějaký dlouhý vypisování nějakých statí, nějakých informací dlouhosáhlých. Jo, to určitě dělat nebudu. Tak, z hlediska populační genetiky rozdělujeme nebo rozlišujeme dva typy populací. Je to panmiktická populace a inbridní populace. Ten rozdíl je na první pohled v počtu těch jedinců, kteří nám tvoří ty jednotlivé populace. Populace panmiktická je taková, že je v ní dostatek jedinců a zároveň je možné, aby ty jedinci si volně, bez nějakých vnějších jiných pravidel, určovali své sexuální partnery. Typickým příkladem je třeba evropská populace, severoamerická populace a tak dále. Jo, každý si může vybrat jakéhokoliv partnera z jakéhokoliv státu, vlastně volně může vlastně nechat šířit geny po vlastně prakticky po celém světě. Na druhou stranu jsou i třeba populace v rámci lidské populace, které jsou uzavřené a čítají dohromady poměrně malé množství lidí.
třeba 200, 300. Příkladem může být třeba kastovní systém v Indii, kde se vlastně ty sňatky vytváří v rámci těch jednotlivých kast. A tam třeba u té nejvyšší kasty, tam může vlastně díky tomu, že těch jedinců tam nemusí být tolik, tak tam může docházet k takzvanému imbridnímu křížení. A to už potom musíme mluvit o takzvané imbridní populaci. Tedy padmiktická populace je populace, kde máme mnoho stovek, tisíců, milionů a miliard jedinců, což lidská populace víceméně splňuje. A nejsou tam nějaká daná pravidla, podle kterých by si ty jedinci mohli vybírat své sexuální partnery. U té imbridní populace máme buď to omezený počet jedinců, ta hraniční hodnota je těch 200-300. Uvádí se, že třeba sloni afričtí, že tam už v některých lokalitách ten počet těch slonů je skutečně hraniční, takže tam dochází k imbridnímu křížení. Tak to je jedna možnost. Máme teda malý počet jedinců, ten druh vlastně vymírá. Když máme imbridní populaci a je tam malý počet jedinců. A druhá možnost je, že ta populace by sice z hlediska druhového mohla být i veliká, ale na druhou stranu jsou tam nějaká pravidla, která nám zabraňují vlastně tomu volnému křížení těch jednotlivých jedinců. Může to být buď to nějaký, řekněme, nějaké pravidlo, jako jsem mluvila o těch kastách v té Indii, zároveň třeba víte, že v Evropě byla, nebo už je ještě šlechta a nějaké sňatky mezi různými úrovněmi té šlechty nebo dokonce s prostým lidem byly tehdy nemožné v minulých, třeba během ještě minulého, předminulého století. Teď už je to samozřejmě jinak. A chtěla jsem ještě zmínit jednu věc. Teďka jsem si za to vzpomněla, ale jo, už vím. Co se týče výhody a nevýhody. U té panmiktické populace vlastně ta genetická struktura se nemění. Ustaví se tam nějaký, řekněme, ustálený stav a ten počet genů, jejich variabilita v rámci té dané populace je vlastně neměná. Když to u té imbridní populace dochází vlastně k crossbreedingu mezi příbuznými. To znamená, že některé alely, některé geny, některé varianty genů jsou vlastně upřednostňovány. Určitě víte, jak třeba vypadal Rudolf Habsburský, že měl takový ten rét a ten velký nos a vlastně tu čelist ustupující. To byly vlastně znaky, které vznikly díky tomu, že se vlastně Habsburkové ženili a vdávali mezi svými bratranci a sestřenicemi. Takže tam došlo k akumulaci vlastně některých fyzických znaků, podle kterých bylo možno už přímo určit, že ten daný člověk pochází z toho a toho daného šlechtického rodu. Mělo to sebou i to, že máte velký pysk nebo nějakou zasunutou čelist, není až tak dobře esteticky, to možná nepůsobí nejlépe, nebo působí ten člověk třeba trošičku zvláštně, ale co je mnohem horší, že vlastně díky tomu crossbreedingu mezi příbuznými může docházet i k vlastně k funkčním, k nějakým dysfunkcím funkčního stavu, to znamená, že může být nějaké geny a alely tady těchto genů vlastně nefunkční, tím pádem dochází k akumulaci geneticky podmíněných chorob. Často se to projeví třeba na nějakých chorobách duševních, ale můžou to být i třeba nějaké fyzické anebo i fyziologické deformace. Ještě jsem chtěla říct k té imbridní populaci, že imbridní populace může být i tehdy, pokud máme třeba některé oblasti odděleny plotem, nějakou překážkou nebo řekou, pohoří. A je třeba obtížné pro ten daný živočišný druh tu překážku vlastně fyzicky překonat. Jo? Pravděpodobně k nějakému takovému imbridnímu křížení došlo i v rámci lidské populace. Jedna z teorií, která říká, že se Homo sapiens sapiens vlastně vyvinul z poměrně malé skupinky lidí, čítající 200-300 jedinců. Efektem, kterýmu říkáme bottleneck efekt, což je vlastně efekt hrdla láhve, když to přeložím do češtiny poměrně přesně. A tenhle ten efekt nám říká, že mám nějakou malou populaci a když u ní dochází k imbridnímu křížení, tak se tam mohou vyselektovat a většinou se vyselektují negativní znaky. Ale ten bottleneck efekt je
naopak pozitivní, že tam dojde k vyselektování pozitivních genů. V podstatě dochází k takovému jakoby šlechtění, křížení. No, vyšlechtí se. Takže se předpokládá, že během tady toho stavu, kterýmu říkáme bottleneck efekt, došlo v rámci malé populace k vzniku homo sapiens sapiens, který se potom rozšířil z toho malého jednoho spotu někde ve východní Africe, se rozšířil vlastně po celém světě. Takže to je jedna z teorií, ne jediná, ale jedna z mnoha teorií, která vysvětluje vznik lidského rodu. Je tomu tak proto, protože my jako homo sapiens se velice lišíme od primátů, se kterými sdílíme poměrně hodně genů, se šimpanzi třeba 97%. Takže dobře, máme s nima společné to, že třeba gorila, šimpanz, orangutan nemají ocas, lidi taky nemají ocas. Jo, řadíme se teda do skupiny lidoopy, ale nicméně jakožto lidé, homo, jsme se od lidoopů ještě vyčlenili v některých dalších, řekněme, odlišnostech. Je to třeba naprostá ztráta ochlupení, máme tady pouze pubické ochlupení pod paží a tak dále. U mužů jsou vousy. Předpokládá se, že pravděpodobně došlo k vývoji člověka z toho bottleneck efektu té úzké skupinky lidí někde u vodní hladiny, někde u pobřeží, že tam teda ty lidi buď to lovili někde mořské plody nebo ryby, tak proto vlastně ztratili tu srst, podobně jako ztratili srst. Tím se liší třeba těch šimpanzů, kteří teda mimochodem šimpanzi, gorily, orangutani, mají v porovnání s jinými primáty nebo s jinými opicemi, případně poloopicemi, mají poměrně řídkou srst celkově. A další teorie, proč říká, že jsme ztratili ochlupení, je ta, že se začaly rozmnožovat právě nedospělí jedinci. No, že vlastně došlo k dozrávání, k pohlavnímu dozrávání už v tom prepubertálním věku a tady s tím spojeném rozmnožování. Nikdo neví, jak to ve skutečnosti bylo, ale myslím si, že ten bottleneck efekt je skutečně pravděpodobná teorie, která mohla nechat vzniknout náhodně nějakým pozitivním znakům, které potom zvýhodnily ty jejich nositele k tomu, aby byli chytřejší, více spolupracovali, více se o nich rozvinula řeč. Začali tady používat více nástroje, začali chodit po dvou, plánovat, lovit a taky osidlovat, kolonizovat další části světa. Tak, pojďme si krátce představit vlastně faktory, které nám narušují genetickou stabilitu. Jo? Když máme teda tu panmiktickou populaci, kde teda to volné křížení je možné, nemáme tam žádná omezení, ta populace je dostatečně veliká, tak v čase ty znaky zůstávají víceméně stejné a i distribuce těch jednotlivých znaků v rámci populace sleduje takzvanou Gaussovou křivku. Nicméně tady tuhle tu genetickou stabilitu, která je typická pro panmiktickou populaci, nám narušují některé jevy. Především jsou to mutace. Ty mutace, jak jsme si říkali už v té předešlé přednášce, tak mohou být bodové, to znamená v rámci té primární sekvence nukleotidů dojde třeba k záměně jednoho nukleotidu, třeba adenín za tymín a podobně. Případně může dojít k deleci jednoho či více těch nukleotidů, tím pádem ta celá sekvence se posouvá, což paradoxně bývá i větší problém než záměna toho jednoho nukleotidu. To jsou tedy bodové mutace. Pak jsou mutace, které se dějí v rámci jednoho genu, v rámci DNA, a to jsou vlastně různé zlomy na DNA, ztráty jednotlivých genů nebo zmnožení jednotlivých genů a tak dále. Potom je třetí možnost mutace a to je třeba triplikace několika chromozomů. Určitě znáte Downův syndrom, který vzniká triplikací tuším 21. chromozomu, že ho tam máme vlastně přítomen ne dvakrát, ale třikrát. Takže to jsou vlastně další možnosti. Mimochodem, co se týče počtu, počtu chromozomů, které máme v jádře, tak v rámci
druhu by měla být stálá tahle ta hodnota. Mluvíme o takzvané stabilitě karyotypu. U lidí víte, že těch chromozomů je 46, jo, 23 párů. U šimpanze je to o dva chromozomy víc, takže 48. Ale můžeme najít vlastně na planetě Zemi i živočichy, ale i rostliny, kteří mají v rámci toho jednoho živočišného druhu nestálý karyotyp. Typickým příkladem mohou být třeba lemuři, kteří žijí na Madagaskaru, a u nich dochází tedy k postupnému vlastně vzniku nových znaků. Mluvíme o vlastně prudké evoluci. Jo? Většina druhů se příliš nemění, navzdory teda já to pak vysvětlím, až budu mluvit o Darwinovi, tak některé Darwin vlastně předpokládal, nebo já to řeknu hned. Darwin vlastně předpokládal, že máme tady nějaký trvalý sexuální nebo přírodní tlak, který nám způsobuje to, že se jednotlivé druhy přizpůsobují změnám životního prostředí a nebo právě na základě sexuálního výběru. Nicméně se ukazuje, že tahle ta teorie sice je správná, ale není úplně přesná. Vypadá to, že se neměníme kontinuálně, ale měníme se naopak diskontinuálně. Co to znamená? My jsme schopni přežívat v nějakých, řekněme, klimatických podmínkách plus minus, minus 20, plus 40 stupňů, dejme tomu. Samozřejmě není to nejoptimálnější, ale jsme schopni v tomto přežít. Pokud by se nám posunulo tady to klimatické okno třeba o 20 stupňů výš nebo níž, tak teprve to způsobí veliký tlak životního prostředí nebo změny klimatu na naše geny a lidstvo se začne měnit, začne se adaptovat. Takže mluvíme o takzvané diskontinuální evoluci anebo také zamrzlé evoluci. Jím propagátorem je Jaroslav Flegel, který ho určitě znáte všichni z televize. Během covidu jste ho určitě viděli mnohokrát v české televizi. A nejen v české televizi. Takže vlastně výběr, ať už je přírodní nebo pohlavní, sexuální, tak to je další faktor, který nám narušuje tu genetickou stabilitu. Pak je to genetický drift, a který souvisí s genetickou migrací. Ta migrace je dneska slovo, které má poměrně negativní konotaci, ale v podstatě to znamená, že teda, když budeme migraci populace, migraci jedinců, tak tady vlastně mluvíme o tom, že se nám jednotlivé skupiny nebo jednotlivci lidí nebo i celé národy posouvají z místa A do místa B. Když se to vysvětlíme v kontextu genů, tak tyto osoby, které migrují z jednoho místa na druhé, ať už tím důvodem jejich migrace je změna klimatu, nebo třeba já budu mluvit obecně o živočiších, jo, nebudu mluvit o lidech, dochází k změně dostupnosti potravy, snížení dostupnosti potravinových zdrojů, snížení dostupnosti vody, přemnožení a tak dále. Takže ty důvody, proč nám jednotlivé populace živočichů migrují, jsou většinou environmentální. A ty živočichové, jak migrují, tak sebou samozřejmě přinášejí svoje geny. Pokud se na to podíváme ještě z toho lidského hlediska, tak u lidí kromě genů ještě přinášejí dovednosti, znalosti a kulturu. No, ale je to zcela přirozená věc, když se podíváme jenom na historii lidstva, tak k těm migracím docházelo jenom, když vemu v našem letopočtu, tedy po Kristu, jako mnohokrát, vemte si třeba stěhování národů. No, to mělo vlastně změna klimatu, ochlazení některých částí způsobilo, že se vlastně národy posunuly od severu, severovýchodu, směrem na jihozápad. Když to zjednoduším, díky tady těm klimatickým změnám a s tím spojeným přesunem genů a lidí padl vlastně Řím. Tak. Ráda bych tady ještě zmínila pár důležitých teorií evolučních, které si můžete samozřejmě přečíst. Teďka budou Vánoce, takže doporučuji si nějakou z těch knížek, určitě ji si můžete koupit v jakémkoliv knihkupectví. Většina z nich, nebo všechny tyhle knížky, co tady ukazuju, byly přeloženy do češtiny, takže se nemusíte bát, že byste tomu neporozuměli. Máme tady samozřejmě Bibli,
genetiky, a to je přírodní a sexuální výběr, který napsal Charles Darwin. Tam je tady ta kontinuita té evoluce, tu jsem tady zmiňovala před chviličkou. Velice čtivá knížka od Matta Ridleyho je Červená královna, což znamená, je to tu Červenou královnu, on Červená královna vychází zase z té pohádky Alenka v říši divů, doporučuji jenom, odkud on přišel na ten název. Jde o to, že vlastně my se přizpůsobujeme jako živočichové, ale i rostliny jako organismy měnícím se podmínkám života obecně, sexuálnímu výběru a tak dále, ale ten tlak je vždycky o krok napřed, než jsme my, než my se dokážeme vlastně adaptovat a přizpůsobit. Pak je tady Zamrzlá evoluce, tu napsal Jaroslav Flegr. Tam zase v porovnání tedy s Charlesem Darwinem, který říká, že ta evoluce působí kontinuálně jako kontinuální síla. Ono v podstatě, ta evoluce není síla. Jo? Evoluce je ten následek síly, které můžeme říkat přírodní a sexuální tlak nebo výběr. A ten tlak nám působí kontinuálně, ale to, jakým způsobem na to vlastně organismy reagují, tak na něj reagují vlastně, že se dlouho snaží vlastně zachovávat stejný a nemění, až když už k té změně jsou vlastně nuceni a není zbytí, tak teprve k té změně dojde. Takže ta evoluce potom probíhá, teďka nevím, jestli se mi podaří kliknout, vidíte tu šipečku, která tam teďka běhá? Tadyhle, takže běhá to vlastně po takových schodech, jo, takže kdybychom si ty schody vlastně proložili přímkou, tak dostáváme tu typickou Darwinovu teorii, ale pravděpodobnější je, že spíš má pravdu, alespoň v některých případech právě Flegr, že tam dochází vlastně k diskontinuálním změnám evolučním v genomu organismu. Velmi hezká knížka je Sedm dcer Eviných, no, tadyhle ta, od Briana Sykese. Možná holky tu knížku znáte, doporučuji si ji pořídit a dát ji třeba svojí mamince k Vánocu, nebo až bude mít narozeniny. Je to knížka, kterou popisuje právě Brian Sykes, kdy se začínalo s genetickým datováním a s vůbec genetickým monitorováním původu populací. On tam popisuje například, že určitě znáte, že v roce 1917 byla královská rodina nebo carská rodina Romanovci vystřílena v lese. Byla taková jako teorie, že jedna z těch vnuček vlastně přežila. Přežila teda ta babička, ta tam zrovna nebyla, a ta její vnučka jedna. Takže přežili dva jedinci tady z toho celého rodu. A ta vnučka se nikdy nenacházela, její tělo se nikdy nenašlo, takže se po téhle době začaly vyrojovat vlastně spousta žen, které si myslely, že jsou právě tady tou onou vnučkou, tou poslední dědičkou rodu Romanovců. A bylo z toho poměrně dost rozruchu. Teď ta jejich babička, nebo ta její babička se s ní různě setkávala, bylo na tom natočeno i spousta filmů a dokumentů, takže to se doporučuji, můžete se podívat. Nicméně v té době se ještě o genetickém, řekněme, zjišťování genů a příbuznosti lidí na základě genetického otisku vědělo poměrně málo, vlastně nic. DNA byla objevena v roce 1953, nebo popsána její struktura. A to bylo teprve začátek a ještě bylo mnoho a mnoho práce k tomu, aby jsme dokázali přečíst lidský genom. Ten lidský genom z větší části byl tedy přečten v roce 2000 teprve. No, každopádně, kdyby dnes jsme měli už kdyby tehdy měli takový aparát, jako jsme měli dnes, tak se dalo poměrně snadno vyvrátit, že vlastně všechny ty ženy, které si myslely, že jsou teda tou vnučkou toho cara, takže to byly vlastně podvodnice. Ale nutno na jejich obranu říct, že to byly podvodnice, které si často myslely, že doopravdy jsou tou vnučkou, jo, tou malou princeznou. Že o tom byly skálopevně přesvědčeny, že to vlastně měli vlastně takovou, jako řekněme, poruchu, takový, že si vlastně o sobě mysleli něco, co nejsou, a vlastně s tím žili. Ale co jsem chtěla říct, takže to on všechno vlastně popisuje v té knížce, plus tam popisuje třeba, určitě znáte, Zmrzlou mumii Ötziho, ledového muže, kterého našli, tuším, někdy v 70. letech
pod ledovcem v Alpách. A teprve později se zjistilo, že ten muž zemřel někdy před 10 000 lety, nebo před 5 000 lety, kecám, před 5 000 lety. A pravděpodobně byl teda zavražděn, jo, nebo zemřel na následky nějakého zranění, které mu způsobil někdo jiný. No a spadnul tam, zmrznul tam a pak ho našli ty dva německý turisti. No a provádělo se třeba z hlediska, provádělo se genetická příbuznost tady toho člověka, nadali mu jméno Odzi. Dokonce i v České republice žijí potomci tady tohohle toho člověka, jo, který byl před 5 000 zmrzlý. A na jakém základě se tahle ta příbuznost dělala? Tak to všechno právě popisuje Brian Sykes. Ta příbuznost je pouze po mateřské linii a je to na základě podobnosti mitochondriální DNA. Ta mitochondriální DNA, jsme si říkali už v biochemii, že je to cyklická DNA, kterou máme ve svých mitochondriích. A proč je to dědičnost po mateřské linii, to vysvětlím hned. Je to díky tomu, že když dochází k oplodnění, tak poměrně velké vajíčko k sobě vlastně přitahuje spermie. Ta nejrychlejší spermie si vlastně najde takzvaná dvířka, ta dveře. Na základě atrakce progesteronu dojde tam vlastně k tomu, že když tam vlastně vstoupí ta hlavička té spermie, tak ta dvířka se zavřou a vlastně uštípnou tu hlavičku, takže krček a ocásek té spermie zůstávají mimo vajíčko. Takže se do vajíčka dostává pouze genetická informace, která je v jádře. Ta, která je v mitochondriích, které jsou hojně přítomny právě v tom krčku, tak ta zůstává mimo vajíčko. Takže ta buňka, ta zygota, která vzniká haploidní spermie, haploidní vajíčko, dá mi vzniknout v diploidní zygotě, ale ty mitochondrie, které tam jsou a mají mitochondriální DNA, jsou pouze od matky a ty se tam potom namnoží a ty se předávají dál. Takže podle tohleté příbuznosti my můžeme vlastně malovat stromy příbuznosti. No a v téhleté knize, abych to dokončila, Brian Sykes vlastně byl součástí týmu, která navrhla vlastně nebo zjistila původ celé evropské populace, zjistili, že my všichni, jak tady v Evropě žijeme, tak jsme potomci 7 žen, které tady žili v minulosti, což mi přijde naprosto úžasný. No a pánové, aby nebyli smutní, tak vlastně podobné stopování příbuzných se nemusí dělat jenom po mateřské linii, ale může se udělat i po chromozomu Y, tedy po té mužské rodině. Knížku popularizační o tom napsal Steve Jones a ten právě ukazuje, že na základě tam je jedna taková sekvence, Y chromozom je obecně malý, je na něm jenom pár chromozomů, pár genů a je tam úsek, který se vlastně nepřekládá, nekóduje žádný gen a právě na tom se nám často akumulují nějaké mutace. A ty mutace nám potom jejich přítomnost nebo nepřítomnost ukazuje příbuznost mezi jednotlivými nositeli chromozomu Y, tedy mezi muži. Prováděl se třeba výzkum příbuznosti, protože platí takový mýtus, taková pohádka o tom, že Čingis Khan, určitě ho znáte, takový ten mongolský nájezdník, který tady kolonizoval vlastně celou Evropu, terorizoval, tak se tvrdí, mongolové tvrdí, že jsou všichni muži potomci právě tady toho Čingis Chána. No a protože na každém šprochu bývá pravdy trochu, tak skutečně tady to genetické mapování příbuznosti Čingis Chána se současnou mongolskou populací se provádělo a ty výsledky byly ohromující. Musím říct, že teda ne všichni mongolové jsou potomky Čingis Chána, ale je to mezi 15% a 20%, což je docela slušný výkon. Pak je tady knížka, která se zabývá vlastně našimi kořeny v Africe. Je už poměrně dobře zdokumentováno, že teda rod Homo sapiens, v případě Homo sapiens sapiens, vznikl tady v Africe a odtamtud se lidé rozšířili do celého světa. Knížku napsal Spencer Wells. Další ještě zajímavou teorií je vlastně studování příbuznosti jednotlivých populací na základě podobnosti jazyků.
Tam je to trošku problematičtější, protože když si třeba srovnáme genetickou variabilitu dnešních Maďarů a vezmeme v potaz, že třeba maďarština, finština, estonština, případně baskyčtina jsou jazyky, které nemají vlastně paralelu v těch indoevropských jazycích. Jsou to takové jazyky, které vlastně nevíme, odkud přišly. Ale když třeba srovnáme z genetického hlediska populaci maďarskou, tak ona není ničím výjimečná, ničím unikátní, že by se třeba odlišovala od zbytku středoevropanů. Jo, je to tím, že tady byl poměrně velký genetický drift, jo, velká migrace, která šla přes tu panonskou nížinu. Tak to je jeden důvod, ale když vezmu třeba Basky, tak Baskové se geneticky poměrně hodně liší od zbytku Evropy. Jednak mají unikátní jazyk a u nich třeba navíc převládá RH minus faktor. Víte, že hlavním nebo tím převládajícím faktorem většiny světa u lidí je RH plus, ale u Basků je toho skutečně právě naopak. Jo, a ten vývoj teda těch jazyků je taky samozřejmě dobrý nástroj, jak vysledovat příbuznost, ale spíš takovou, řekněme, příbuznost kulturní. Jo, někdy ta genetická nemusí stoprocentně sedět. A k tomu vám ještě povím za chviličku, potom abych se trošku pohnula. Tak, teď bych ráda pověděla takový jeden příběh, který se týká migrace rodu Homo. Tak, a mám ještě, jsme v půlce, je to dobrý. A říkala jsem vám, že teda pravděpodobně rod Homo vznikl někdy v Africe, ale těch příslušníků rodu Homo bylo hned několik. Pravděpodobně první byl tady Homo habilis, to jsou vlastně tady ty žluté puntíky. A tady kousek v Trevkyni od jezera Turkána, případně v Olduvajské rokli Olduvaj George. Dobře, australopitek je tady teďka v tuhle tu chvíli asi zmiňovat nebudu, nechci to úplně komplikovat, začneme teda rodem Homo. Ale pravděpodobně rodu Homo předcházely jiné rody. Ten Homo habilis byl tady člověk zručný. A pravděpodobně neopustil Afriku a zůstal, kolonizoval vlastně tu africkou část. Z něj nějakým způsobem, případně žili i současně, vznikl Homo erectus, to je ten oranžový. Opět je tady Kenia, jezero Turkana. A ten Homo erectus byl teda člověk zpříjmený česky, ale u něj už je doloženo, že opustil hranice Afriky a migroval do ostatních částí světa. Pravděpodobně dorazil dokonce až tady na Jávu, do Indonésie, protože tam na ostrově Flores byly nalezeny ostatky lidí, kteří byli, jako měli lidské rysy, nicméně byli velmi malí, měli třeba jenom 1 metr výšky. A předpokládá se, že to byl právě Homo erectus, který tam vlastně domigroval a adaptoval se. On nebyl tak malý, takhle malý neopouštěl tu Afriku, byl vyšší, ale na tom ostrově Flores, protože tam je poměrně málo málo bílkovin, je to vlastně uzavřený ostrov, takže je tam poměrně omezený přístup k zdrojům, především k bílkovinné potravě živočišné, tak on se vlastně postupem generací ten zmenšil. A protože byl nalezen na ostrově Flores, tak se říká Homo renensis. Pravděpodobně, nebo jeho ostatky se našly teda Homo, teď ne Florenensis, ale Homo erecta, se našly v Dmanisi, kousek od Dmanisi, takže v Kazachstánu, Georgia je Kazachstán, ale pravděpodobně osídlil i Evropu. No, předpokládá se to. Dalším druhem rodu Homo byl tedy Homo sapiens. U něj můžeme rozeznat vlastně 2 až 3 poddruhy. Ten nejznámější, který teda zůstal až do dnešních dnů, je tady Homo sapiens sapiens, to jsme my. Říkáme mu také člověk moderního typu. Pak určitě znáte Homo sapiens neandertalensis, tedy člověk neandertalský, který osídlil Evropu. A
před 45 tisíci lety a poměrně dlouho, úspěšně, asi 20 tisíc let tam tady žil a lovil a prospíval. A pak je tady ještě jeden typ lidí, který je typický právě pro tady tu oblast, řekněme Kavkaz, Ukrajina, vnitřní části Ruska. A teď mi vypadlo to jméno. Je to taky Homo sapiens, ale Denisovan. Homo sapiens denisovaný, tedy je to tady člověk, když to řeknu česky, denisovanský, nebo říkáme jim denisované, jo, neandrtálci a denisované. A oproti tomu jsou tedy kromaňonci, to jsou tedy lidé moderního typu. Takže tady máme tři poddruhy rodu Homo sapiens. A když se podíváme na teorii Out of Africa, což je vlastně ta teorie, kdy jsme tady skutečně se předpokládá, že rod Homo vznikl tady někdy na břehu jezera Turkána, někde v Keni, a odtamtud se různými směry rozšířil. Kolonizovala se celá Evropa, Asie, Austrálie a pravděpodobně i přes Beringovu úžinu vlastně celá severní, střední a jižní Amerika. Takže ty toky těch genů, jo, ty geny, to jsou vlastně ty lidé, kteří migrovali z jednoho místa na druhé, jsou poměrně složité a není to úplně jednoduché. To už v tuhletu dobu, kdy máme globalizaci a vlastně každý si může cestovat, kam chce, vlastně vysledovat. Když se podívám tady vlastně na tu zjednodušenou mapičku, která nám ukazuje, že teda rod Homo opustil Afriku před 40 nebo 45 tisíci lety a usídlil Afriku, teda Evropu, pardon. V té Evropě oproti Africe byly trošku jiné klimatické podmínky, tím se tam právě ten Homo sapiens přizpůsobil a tím vznikl vlastně ten poddruh Homo sapiens sapiens neandertalensis. Jinak rod Homo vlastně kolonizoval z té Afriky zbytek světa v několika vlnách. Předpokládá, že to jsou minimálně tři vlny, ale je možné, že to bylo více vln. Ale zatím podle těch genetických, podle toho genetického mapování se s dobrou spolehlivostí dali právě odlišit tady ty tři vlny. Jedna teda přináleží těm neandertálcům, druhá denisovanům a třetí byly tedy Homo sapiens sapiens, kteří pravděpodobně vznikly pomocí toho bottleneck efektu třeba, nebo ještě později potom zase v Africe. Pak je tady jedna taková mladá vlna, která sahá do doby zhruba mezi 10 až 7 tisíci lety před naším letopočtem, kdy do Evropy vlastně dorazilo zemědělství a to byla vlastně migrační vlna potom už ze středního východu, ne přímo z Afriky. Tak tyhle ty vlny jsou, řekněme, zdokumentovány na základě takového genetického otisku, který zůstal v naší DNA. Že to je vlastně taková je ohromná knihovna informací, kterou my v našich genech máme. Takže geny vás prozradí vlastně spoustu věcí. Nejen to, kdo byl váš otec, vaše máma, ale i kdo byl vaše prapraprapraprapabába. A pravděpodobně i to, jakými nemocemi máte tendenci v dospělosti a ve stáří trpět. Takže chraňte si svůj DNA, to je ta jedna z nejdůležitějších informací, kterou máte vy. Tady vidíte vlastně v celém kontextu teorii Out of Africa zmíněnou. Já jsem tady už říkala, že teda z Afriky směrem do Evropy, do Asie, do Polynésie, Austrálie šla ta jedna větev. Tady přes Beringovu úžinu potom byla kolonizována celá Amerika, severní, střední i jižní. Samozřejmě byly tady i takové teorie, možná znáte Thora Heyerdahla, což je velice významný norský vědec a dobrodruh, který měl kterému se vlastně experimentálně podařilo dokázat, že lidé mohli kolonizovat jenom na jednoduchých vorech, na teda vor Kontiky nebo vor Ra, a že vlastně byli schopni doplout jednak v rámci Polynésie, kolonizovat Austrálii, ale také, že byli schopni tady na voru Ra doplout z Kanárských ostrovů až někam do Střední Ameriky.
Nicméně on teda velmi věřil tomu, že tímhletím způsobem byla kolonizována Amerika. Takhle u té jihovýchodní Asie, u té Polynézie pravděpodobně tam to bylo potvrzeno jednak geneticky, jednak příbuzností jazyků, když tam skutečně k té kolonizaci docházelo tak, jak to Thor Heyerdahl předpokládal a experimentálně dokázal, že to tedy fyzicky bylo možné na základě použití toho proutěného voru, velmi nestabilního plavidla. Ale kde pravděpodobně pravdu neměl, tak byla tady ta kolonizace Ameriky. Ta Amerika skutečně podle genetického otisku původních tady obyvatel Ameriky šla přes Beringovu úžinu. On předpokládal tuhletu podobnost díky tomu, že si vlastně zjistil, že v Egyptě jsou pyramidy, pyramidy máme i v Mezopotámii, zároveň pyramidy máme i na Kanárských ostrovech. A kde máme ještě pyramidy, že jo, tadyhle střední Amerika. Takže on jako si řekl, že ty pyramidy, není to samo sebou sama náhoda, že by ty pyramidy byly jenom, jo, řekl si, že se zřejmě, ale ono to vypadá, že ty pyramidy se stavěly v Egyptě i v Mezopotámii a v té Americe střední z jiných důvodů. Ale jemu to přišlo natolik jako stejný rys, což samozřejmě je pochopitelné, když se podíváte na pyramidy, zvlášť na ty stupňovité pyramidy, jak vypadá ta Djoserova pyramida, to je ta nejstarší z nich v Gíze, která má takové ty schůdky, taková, říká se jí stupňovitá. Ty ostatní, ty, co byly třeba Cheopsova postaveny později, tak ty už mají potom hladké vlastně ty stěny. Ale když se podíváte třeba na ty pyramidy, které byly v té Mezopotámii, ty byly taky stupňovitý, ve střední Americe jsou taky stupňovitý, no a na těch Kanárských ostrovech mají obojí dvojí stupňovitý i hladký. Pak ještě někde na Sardinii tam najdete něco, co vypadá jako pyramida, ale není to pyramida vůbec, je to jmenuje se to nurágy a jsou to vlastně takový, dneska bychom řekli strážní hrady, byly to vlastně místa, kam se v dobách nouze, kdy tam třeba útočili na ty Sardiniany obyvatel, nějaký jako nájezdníci, tak se tam vlastně ukrývala válečná posádka. No, takže to nemá s pyramidama tam vůbec nic společného. Nicméně, ten Thor Heyerdahl skutečně si postavil vor Ra a na tom voru Ra, který je udělaný z rákosí, z lotosu, tak skutečně doplul z těch Kanárských ostrovů až do té střední Ameriky. Tak tím experimentálně ukázal, že teoreticky to možné je, aby ty lidi tam dopluli, ale z genetického hlediska možná tam nějaký teda dopluli, ale genita nezanechali. No, takže to je jedna teda z těch teorií. Všechny tyhle ty teorie mají ještě třeba paralelu v tom, ověřují se především na teda příbuznosti mitochondriální DNA, případně na příbuznosti toho Y chromozomu. Takže co se týče například objevení, když se předpokládalo, že Vikingové objevili Ameriku dřív než Kolumbus, což pravděpodobně tak asi bylo, ale oni tam nezanechali tak velkou genetickou stopu, aby jsme si ji dneska mohli vlastně přečíst. Jo, takže to je ještě další informace, že ta teorie, že tam někdo pár jedinců mohlo samozřejmě doplout, to se nevylučuje. Teď jde o to, jak ty geny oni vlastně zanechali tam, kolik jich bylo a s jakou intenzitou vlastně byly ty geny předaný dál. Co je hodně zajímavá, řekněme, takový zajímavý příběh, ten souvisí vlastně s vývojem teda člověka. Předpokládá se, že člověk vzniknul nebo se vyvinul někdy před 100 tisíci lety v Africe a odtamtud teda osidloval svět, tak jak jsem tady vysvětlovala. Z hlediska, řekněme, kulturní revoluce, nebudu říkat evoluce, ale kulturní revoluce, jo, vidíte tu podobnost těch slov, tak rozeznáváme tři vlastně mezníky. A to je paleolit, který byl vlastně té starší doba kamenná, pak je mezolit a pak je neolit. Těmi mezníky jsou, v neolitu se začíná uplatňovat zemědělství, v mezolitu
Někdy už zemědělství vznikalo pravděpodobně, někde v Egyptě nebo v tom úrodném půlměsíci, ale jinak na většině částech světa se pořád lovili lovci a sběrači. No a v tom paleolitu docházelo k poměrně masivnímu, no to poměrně dlouhá doba, když se na to podíváte, o 2 miliony až 15 tisíc let, tak tam docházelo k promíchávání právě těch lidských populací. V jednu dobu skutečně žilo na planetě Zemi několik druhů homo. Jednak to byl homo neandertalský, ten denisované, erectus, který je třeba na ostrově Flores. Předpokládá se, že ještě před 200 lety minimálně byli na ostrově Flores živí jedinci, jo, kteří vlastně vznikli z toho homo erecta, který tam přišel z té Afriky před několika milionama let. Neuvěřitelný. No. A jsem to chtěla teď říct, jo. A ještě tady byli teda ty kromaňonci, což je vlastně ten člověk moderního typu. Předpokládá se, že teda my z valné většiny genetický jsme potomky teda právě tady těch kromaňonců. Ale není to úplně stoprocentně pravda, protože naše DNA obsahuje lehké stopy právě denisovanů a neandertálců. K té mitochondriální DNA. Určitě si to zaslouží mnohem větší povídání, ale pokusím se stručně. Představte si tu mitochondriální DNA, kterou máte vlastně v každé jednotlivé organele ve vaší mitochondrii. Je to vlastně taková cyklická molekula, takový prstýnek. A tahle ta molekula nám kóduje několik genů, které souvisí zejména s trávením. Jo, je to logické, mitochondrie jsou taková elektrárna, to už jsme si všechno říkali. Ale tak celkově ta molekula je poměrně malá, 16,5 tisíce bází, což je vlastně těch písmenek, adenin, guanin, cytosin, tymín, jo, to jsou ty báze. Když si vzpomenete, jak je to s covidem, tak je to vlastně poloviční velikost, než má RNA koronaviru, poloviční velikost. Každopádně v téhleté molekule DNA, ne RNA, DNA, je 500 bází, úsek 500 bází, který nám nekóduje žádný enzym, žádný protein, není tam tedy žádný gen. A proto ta kontrola a následná oprava při mitóze, při dělení, při duplikaci té mitochondriální DNA není tak pečlivá. A proto tam dochází k hromadění takzvaných náhodných mutací. Těch mutací třeba v rámci celé populace světové tam může být třeba 20. Jo? Není to nějaké velké číslo. A co byla velká výzva, bylo vlastně stanovit nebo srovnat ten náš chronologický čas, který my měříme ve dnech, v týdnech, v letech, v tisících letech a tak dále, s těmi genetickými hodinami, tedy s tím časem, kdy se nám tam akumulují jednotlivé mutace. To je právě docela hezky popsáno u knižce od Briana Sykese, těch 7 dcer Eviných. Takže na základě náhodného vzniku mutací v tomhletom krátkém úseku na mitochondriální DNA, my můžeme vlastně kreslit a zjišťovat genetickou příbuznost po mateřské linii. A co se týče přítomnosti genů, které pocházejí po mateřské linii z neandertálců, tak tenhle výzkum, který se prováděl, právě Brian Sykes, to byl taky zahrnutý, tak já vám řeknu rovnou výsledek, jo? A pak vám řeknu, jak to je doopravdy. Tak když srovnáme, nebo takhle, já začnu od začátku. Evropu osídlil teda Homo neanderthalensis, někde se uvádí 60 tisíc před naším letopočtem, někde 40, někde 45. Ona ta datace není úplně přesná. Jo? Vzpomeňte si, jakože uhlíková datace, stalo se to 2. května 2005 plus minus 400 let. Jo? Takže tato datování na základě uhlíku není úplně přesné, takže jeden tisíc sem, druhých tisíc tam, je to jako není v tuhle tu chvíli pro pochopení toho, co se tady v Evropě pravděpodobně dělo, to není úplně nejdůležitější. Druhá vlna, kterou byla osídlena Evropa, byl tedy Homo sapiens sapiens. Někdy se to uvádí takhle, Homo sapiens sapiens.
Homo sapiens neandertalensis, ale někdy se to sapiens vynechává, to prostřední, a dává se tam už jenom homo neandertalensis a homo sapiens. Ale myslím si, že vzhledem k poměrně blízké genetické příbuznosti a díky tomu, že skutečně tyto dva poddruhy lidí měly plodné potomky, což je napsáno v našich genech, evropských genech, tak bychom měli to uvádět spíš tím delším, tedy homo sapiens neandertalensis. Tak. Evropa teda byla osídlena dvakrát, nejdřív teda neandertálci, potom ty kromaňonci. Ty kromaňonci přišli zase z Afriky, byli to vlastně lidé moderního typu. Byli ve porovnání s neandertálci, měli vyšší štíhlou postavu, měli pravděpodobně i snědčí pleť, hnědou, tmavé oči, tmavé vlasy. Předpokládá se, že překvapivě ty neandertálci, i když tadyhle, jak mám ten kurzor, jak zrovna svítím, je to laserový ukazovátko, že vypadaly nějakým takovým způsobem, ale to je stará představa. Teď se dělal nový výzkum asi před 5 lety a zjistilo se, že neandertálci pravděpodobně měli modré oči a světlé vlasy. Jo? Na rozdíl od těch kromaňonců, kteří byli skutečně poměrně měli, přišli z Afriky, že jo? Tak byli trošku tmavší než ty neandertálci, kteří tady žili několik tisíc let v době ledový, že? Tak, a co jsem chtěla říct. Tak, a teď se zjišťovalo na základě příbuznosti pomocí mitochondriální DNA, pomocí Y-chromozomu, jestli tedy máme jako Evropani nějakou DNA pocházející z neandertálců, protože jsme s nima tady dohromady minimálně 10 tisíc let, ale spíš 25 tisíc let žili po jedné kupě. A ukazuje se, že když se to zjišťovalo pomocí té mitochondriální DNA, tak tam příliš těch důkazů o té příbuznosti s neandertálcema se nenašlo. To znamená, že vlastně ta mitochondriální DNA děděná po té mateřské linii s největší pravděpodobností předána buď nebyla, nebo byla předána v poměrně malé míře, že se to nedá vlastně vystopovat. Ale na základě podobnosti Y-chromozomu, tedy tomu, který se předává po mužské linii, obsahuje DNA průměrného Evropana zhruba 2,5% DNA pocházející z neandertálců. Jo? Takže můžeme říct, že s těmi neandertálci, pravděpodobně jsme asi způsobili jejich vyhnutí, ale jejich geny přežívají i v nás. Jo? A tyhle ty geny, které jsme zdědili právě po neandertálcích, tak nám propůjčily tu schopnost, že máme lepší imunitní systém, dovedeme lépe předcházet, nebo takhle. Náš imunitní systém se lépe vypořádává s infekčními onemocněními. Na druhou stranu ty geny, které jsme zdědili od těch neandertálců, tak sebou přinášejí i vyšší riziko vzniku některých rakovinných onemocnění. A v dnešní, teďka vyšla studie, je to asi měsíc zpátky, že když srovnávali právě průběh covidu mezi evropskou populací a třeba asijskou populací, tak zjistili, že vlastně ten průběh covidu měli Evropani jako daleko horší, než měli právě třeba lidi z Asie, kteří DNA neandertálců v sobě nemají. Takže i ta DNA vlastně pocházející od těch neandertálců nás nějakým způsobem třeba z hlediska boje proti tady tomu konkrétnímu jednomu viru nějakým způsobem znevýhodnila. Jo, je to teďka studie měsíc stará, předpokládám, že ty studie tohoto typu budou přibývat a dozvíme se třeba i víc informací. Tak. Teďka základní otázka. Jsme původně farmáři nebo jsme spíš lovci a sběrači? No? Jsme obojí, protože když jsme teda vyhubili úspěšně neandertálce, s čímž jsme si ponechali trochu jejich DNA, která se nám v tu dobu zdála výhodná, protože byla doba ledová, že jo, takže být odolnější vůči virovým a bakteriálním infekcím bylo v té době výhodnější, tak jsme zůstali teda v Evropě jakože kromaňonci, v podstatě jako lovci a sběrači.
To probíhalo to tak, nebo ty lidi žili v nějakých tlupách, která čítala třeba 20 až 80 lidí. Migrovalo se za zvěří, sbírali se bobule, oříšky. Je to vlastně taková ta prvotně pospolná společnost, která měla často uspořádání matrilinární, ale i patrilinární, může se to měnit. Co je zajímavé, tak vlastně 6 žen z těch 7, kterými my jsme potomci, tak právě spadá do té doby, kdy jsme tady byli lovci a sběrači. K tomu se teďka obloukem vracím k těm Baskům. Baskové jsou potomci ne 7 žen, ale právě jenom 6 žen, které tady žily ještě předtím, než sem přišla ta 7. žena, společně s celou populací právě z středního východu, z toho úrodného půlměsíce, a přinesli sem vlastně tito lidé, tito migranti, sem přinesli znalost a dovednost farmaření, jo, zemědělství. Takže do té doby se tady lovila zvěř, sbírali se bobule a právě z toho středního východu k nám sem doputovalo společně tady s touhletou populací jedna teda žena, která zanechala potomky v naší evropské populaci a čítá to dohromady asi 15-20% mitochondriální DNA. Nicméně 4/5 Evropanů skutečně mají původ jenom v té lovecko-sběračské populaci. Jo, 20% jsou teda ty farmáři. Tahle ta teorie byla 100% potvrzená i pomocí dědičnosti chromozomu Y, takže jak po té mateřské linii, tak i po té linii otcovské to bylo potvrzeno. Tady bych se zmínila o ještě jedné věci, takhle na okraji, úplně to nesouvisí přímo s genetikou, ale v podstatě taky, protože způsob stravy velice ovlivnil fyziognomii a celkový vzhled a úmrtnost a nemocnost těch jednotlivých populací. Když si vezmeme ty lovecko-sběrecké populace, které tady byly ještě před tím, než sem přišlo zemědělství, tak ty lovci a sběrači byli poměrně vysocí, měli i třeba 1,80 cm, 1,90 m, něco běžného, co jsme zvyklí i teď mezi na evropskou populací. Měli poměrně i vysokou střední dobu života. Vůbec nebylo výjimkou, že se tam někteří jedinci v těch komunitách dožívali třeba 60, ale i 80 let. Ty kosterní pozůstatky to dokládají. Měli daleko lepší stav chrupu, neměli tak velkou novorozeneckou úmrtnost, jednak se ty děti rodily s větším odstupem. Ono je to logické, že když migrujete za zvířatama nebo sbíráte nějaké plodiny, tak to dítě, když je malé a někam byste ho položili, tak vám ho hned někdo v přírodě, jo, sežere vám ho nějaký dravec. Takže ty děti byly nošeny vlastně v různých vacích, v různých šácích, tak jak to dneska maminky taky nosí, takže ten rate, řekněme, se kterým ty děti, a taky dlouho byly kojeny ty děti, takže ten rozdíl věkový mezi těmi jednotlivými dětmi, tak jak se rodili jednotlivým ženám, tak bylo třeba 5 až 6 až 7 let. Jo, takže oproti tomu, když vezmeme populaci právě tu farmářskou, tu zemědělskou, tak tam ta žena vlastně ty děti rodila prakticky každý rok. Ale s tím, že tam byla velká daň za to, že tam byla velká novorozenecká úmrtnost, až 50%. No, nicméně, když vem teda tady farmáře, tak oni byli celkově menší. Žili teda usedlým způsobem na jednom místě a na tom jednom místě byla vysoká koncentrace těch jednotlivých osob. A právě vysoká koncentrace těch lidí způsobovala, že se tam mezi něma šířily různé pandemie, a ty lidi často umírali na infekční onemocnění. Takže a další je změna vlastně složení té stravy. Když jste lovec a sběrač, tak si určitě nedáte si pšeničnou placku nebo chleba nebo něco takového. Budete jíst maso a budete jíst bobule a oříšky. Jo, od toho taky vychází ta paleo dieta, to asi keto dieta, to všichni určitě znáte, to je strašně moderní teďka, bohužel. No a na druhou stranu ty zemědělci měli často i hospodářský zvířata, který dojili, mlíko, sýry, ale taky pěstovali obiloviny, pekli z toho nějaký pečivo, nějaký chleba nebo placky. A
tahle ta strava, která je založená především na sacharidech, má vlastně diametrálně jiný složení než strava založená na proteinech. No? Proteinech a tucích, dejme tomu. Tam ty sacharidy tvořily dominantní část, troufám si říct, že až 90%. Odpovídá to i těm kosterním nálezům, protože se zjistilo, že vlastně ty zuby měly opravdu ty farmáři hodně, hodně zničený už poměrně malým věku. No, třeba ve 20 letech už neměli chrup, no, neměli kartáčky, nečistili si zuby, jasně. Ale zároveň se dožívali i menšího věku, protože se tam vlastně šířily nemoci. Často ten lovec si vždycky v podstatě něco nějak jako obstaral, ulovil. Jednak jich bylo méně, těch lovců sběračů, těch farmářů celkově bylo víc, byla tam větší porodnost, ale zase i větší úmrtnost, ale celkově ta porodnost převyšovala tu úmrtnost, na druhou stranu v porovnání s těma lovcema a sběračema. A když se prostě neurodilo, tak celá ta populace lokálně třeba mohla i jako velice se snížit. Jo? Ten hladomor, to byla celkem běžná věc i třeba v minulém, předminulém století. Jo, a ještě jedna věc, poslední, k těm farmářům zlůstově byly menší, jo? Třeba 1,60 m, takže vemte si, že se z toho 1,80 m snížili třeba 1,60 m výšky, teď mluvím o mužích. Jo? Takže tam ten rozdíl těch 20 cm je na první pohled do očí bijící. Kosterní nálezy hovoří poměrně jasně. Tak, k těm Baskům ještě posledních, mám tam kolik slajdů, ještě jeden a druhej, takže dva slajdy poslední a pak budu končit. Ty Baskové předpokládá se, že pravděpodobně byly úplně těmi původními Evropany, protože jejich DNA neobsahuje DNA, která sem přišla z toho středního východu, že oni jsou skutečně ty původní lovci a sběrači, kteří tady byli. Zároveň jejich jazyk vůbec není podobný těm indoevropským jazykům, jako je třeba španělština, portugalština, francouzština, angličtina, čeština, chorvačtina, já nevím, jo? Takže těm to podobný prostě není. Zároveň teda neobsahují teda tu mitochondriální DNA z toho středního východu, ani na Y-chromozomu tahleta není v té baskické populaci. A je tam ještě jedna odlišnost, teda kromě odlišního jazyka, tak ty Baskové mají v populaci, normálně běžná populace, evropská třeba nebo i světová, tak RH plus je zastoupeno z 85%. A RH minus z 15%. U Basků je to skoro naopak. Tam je 80% lidí, kteří jsou RH minus. Zároveň je tam i větší procento krevní skupiny 0. Zase předpokládá se o krevní skupině 0, že to byla ta původní krevní skupina, ze které potom to Ačko a Bčko a následně AB vlastně vzniklo teprve časem. Pravděpodobně Ačko, Bčko vzniklo díky tomu, že se změnil vlastně způsob života, stravování. No, změnila se skladba stravy. A AB vzniklo potom tím, že se vlastně křížili mezi sebou jedinci, mající Ačko i Bčko. Tak, poslední slide, kterým bych tady chtěla zakončit tuhle přednášku, je to obrázek právě z knížky z Briana Sykese, 7 dcer Eviných. Tady můžete vidět, vlastně, je to opravdu hrozně hezká knížka, je to opravdu takový příběh, on tam jako si představuje i jak ty ženy vlastně žily v té době. Jo, na základě těch genetických hodin bylo vlastně spočítáno i v jaké době ty ženy tam žily v té Evropě, na tom konkrétním místě. Takže nejstarší žila vlastně tady Uršula v Řecku před 45 tisíci lety. Ta, kterou naše DNA nebo naše mitochondriální DNA, její mitochondriální DNA obsahuje nejvíc Evropanů, až 40% je právě Helena, ta žila někdy před 20 tisíci lety v Pyrenejích. Takže ty ženy žily na různých místech v Evropě a v různou dobu. Jo? Rozhodně to nebylo 7 kamarádek, který by spolu kamarádili. No a ta poslední žena, tohle neznamená, že spolu nemůžeme kamarádit my jako Evropani. Že? Tak to. A poslední, která přinesla svý geny a zároveň i znalost zemědělství do Evropy, byla Jasmína, oni všem dali jména, jo? Ale tak samozřejmě se tak asi nemenovala a přišla ze Sýrie zhruba před 8000 lety. Takže tohleto je taková jako hezká pohádka předvánoční pro vás na závěr za odměnu.
Chtěla bych vám popřát, pokud nemáte nějaký dotazy tady k tomuhle tomu tématu genetiky, chtěla bych vám popřát hezký Vánoce, šťastný nový rok a uvidíme se po Vánocích. První věc, kterou bych pro vás chtěla připravit, bude test. Myslím, že už jsem vypsala i termíny na zápočet, takže se tam můžete zapisovat. Ten zápočet funguje tak, že máte vlastně 3 pokusy, nicméně není jich nekonečně mnoho těch termínů. Jo. Dobrý je se opravdu napsat na ty první termíny a ne to nechávat zase naposled. Test nebudeme psát přes Moodle, tak jako biochemii, ale budeme ji psát normálně papírově. Já tam připravím i nějaký obrázky, které budete popisovat. Bude to víc takový povídavý, jo, je tam určitý překryv s tou biochemií, ale ta biologie je taková víc o tom porozumění těch principů, o to, abyste si zapamatovali i některé, řekněme, základní principy. Nechci po vás nějaký složitý memorování věcí, které potom nepoužijete. Spíš bych byla moc ráda, abyste si z tohohle předmětu odnesli něco do budoucna, třeba takovou chuť si přečíst nějakou popularizační knížku, dozvědět se něco sám o sobě, dozvědět se, jak to v našem lidském těle funguje, to bych byla úplně ze všeho nejradši. Takže termíny na zápočet jsou vypsaný, test se bude psát papírovou formou, 15 minut, 20 minut max, ještě ho teda nemám připravený, takže vám přesně nemůžu říct, na jak dlouho bude a několik přesně tam věcí bude. To, co tam bude, tak to všechno jsme probrali, všechno je na videích. Nic, co nebylo na videích, tam prostě nebude. Moodle budu vytvářet postupně, zatím je tam ten starý loňský, který vytvářela paní Číšková. Ten, prosím vás, vůbec neberte v potaz. Jo? Podle toho já jsem neučila a učit nebudu, takže to ani nemůžu zkoušet. Máte nějaký dotaz? Můžu se zeptat jenom, jestli bude hodina ještě po Vánocích, nebo jestli je místo toho teda ta přednáška, co jste nám posílala minule, jak tam byly ty dvě? Jo, to je, tu přednášku jsem vám už posílala, to je, teďka nevím, co to bylo za téma, ale už jsem ji posílala. Takže v lednu nebude, soustřeďte se na zkoušky, je toho hodně a je vás hodně, takže já, abych vás všechny vyzkoušela, musela jsem tam napsat nějaký předtermíny, ale myslím si, že jsem vám toho odpřednášela až, co myslíte. Máte na Vánoce co dělat. Nebo klidně můžeme nějakou přednášku přidat. Já myslím, že asi dobrý takhle. Já to sypu z rukávu, to není problém, přidat ještě téma, ale myslím si, že to je to informací docela hodně na můj vkus. Jo? Takže nějaký ještě dotaz, holky, kluci, co tam jste? Já teď nevidím, kdo tam všechno je. Protože tam mám nahozenou tu prezentaci. Dobře, takže pokud tady vy 4, co tu zde, nemáte žádný dotaz, tak já vám přeju moc hezké Vánoce, zůstaňte zdraví, učte se a já se na vás budu těšit normálně, reálně, ve třídě s papírovým testem. Strašně moc se na to těším. Mějte se krásně, naschledanou. Děkujeme, naschledanou.